Já si myslím, že můžeme směle pokračovat dále v mé ultra super kariéře a čeká nás Island Championship na Kaiwach Island. The Ocean Curse. Cože? The Ocean Curse, no fakt. Dobře, tak jo. Počkej, jak difficulty pro? Tak Mikkelsen nakonec skončil druhý. Já jsem totiž šel spát někdy v 11 hodin, takže jsem viděl maximálně tak to, že měl minus 8 a někdo před ním měl minus 11. To je jediný, co vím z toho turnaje. Krom toho, že tam teda Mikkelsen hrál. A jo, už vím, co to je. Už vím, už si vzpomínám. Opět klasicky vlevo. Já už myslím, že už to ani nemá cenu komentovat, ale vzhledem k tomu, že ta fairway je fakt dobrá, tak není problém. Kdo to je? Tak kdo to je? Teda krom toho, že prší jako prase. To? Není to John? Ne. No bože, no tak dostřelil dál, jsem vám zbláznil, je to profík. Já se ani na ten green nedostanu, jako, s takovouhle. Já bych mohl ale zkusit zahrát trošku... No, nebudu to riskovat raději. Oj, větříčku, prosím tě. Bullshit. Leď. Ještě, pojď. Jo, to vyšlo. Berdík by to mohl být. Hej, jak je ta stopa za tím míčkem, viděli jste to? A bude to asi vypulený. To vypadá celku rovně. Taky, že to je rovný. Jej, berdík. Tun, tun, tun. Ale teda nejsem si jistý, jestli by se za takového deště ještě hrálo. Já si myslím, že by to předušili. Tak. Na druhou stranu není to bouřka. Hole is pushed. Utlačil smraní. Fisher? Toho vůbec neznám. To mi vůbec nic neříká. Ta voda se mi nelíbí. Proto k ní budu hrát, víte co? Ne, ten vítr to stočí doleva samozřejmě. No a je vidět, že ten míček prostě, jak je to nasáklý vodou, ta fairway tak neskáče vůbec. Že jenom takový dělá. Fisher, ale toho vůbec neznám, toho hráče. To se přiznám teď. Možná ho někteří golfoví analytici a fanatici znají, ale já teda ne. Aha, no tak pán je... No tak pán je golfový specialista, pardon. Takhle hezky zahrát, no, tak sorry, no tak tě sponzoruje Nike. Aha, tady je to celkem takové škaredé. Zkusím takhle. Zdá se mi, že je to moc. Ne, není to, je to? Trochu blíž to chtělo, trochu blíž. A mě taky sponzoruje Nike, teď se dívám, pardon, já jsem si měnil tričko, já jsem o tom možná nehovořil, ale měnil jsem si tričko a teď si uvědomuji, že to je taky Nike. A teď vůbec nevím, kam mám zahrát. A, tak? Tak víc doprava, dobře. Zarví se ho tam! Berdy. Oho.
Ty ale měl štěstí, viděli jste, jak to šlo doprava. Kdy to bylo trochu delší, tak už to bylo mimo. Ale na to se nehraje, hole is pushed. Jo, za 15 bodů. Ha, dobře. Aha, to je tří pár. No, zkusme. Nejsem si tím ale vůbec jistý. Zvlášť, když teďka jsem tam předvedl takový točo. No, chtělo to ještě blíž. Ale relativně dobrý. Relativně by to šlo. Samozřejmě Fischer zahraje hole in one, jako já o tom nepochybuju. Tak ne, on zahrál ještě dál než já. Dobře. A fuck Fischer, člověče. Vůbec nic mi to neříkal. A už přestalo pršet, vidíte? Hoho, to je hezký. Takže teď, jestli chci vyhrát, tak to musím proměnit. Jo, to by celkem možná i šlo. Já s tím uhnu zase doprava, do prkna. Já s tím uhnu tak stupidně doprava. Počkejte. Ach jo. Zase. Uf. Pár, no ale jsem nespokojen hrubě, jako. Hole is pushed. Pushed dead hole. Pushed dead hole, yeah. Playoff, jo? Hoho, dobře, no tak playoff v tréninku. Dobře. Teda jako nedokážu si představit, abychom brali ten trénink až tak vážně, že si dáme playoff. Jako. Je zase tahle jamka, jo? Dobře. Ale je proti vítr, takže to nebude tak dlouho, jak bych chtěl. Navíc zase prší. Nebo je možný, že jako prší na určitý části hřiště, no. Ale docela bylo hezký, jak ten míček zase neposkočil, jak jenom dopadl a prostě tak jako se... Tak nějak jako kutál trošku dopředu. Taky. Bum. A kde je Kedy, aby mu držel deštník? Teda nic moc, Fischer. Jsi celkem daleko. Co ti ukážu, jak se to hraje tady. Je mi jasné, že to pokazím teď, když jsem to říkal. Čekejte. Takhle zahraju. Je moc. To je moc. Ale? Ale vlastně je to skvělé. Já jsem obavy z toho červeného, no, uznávám. Možná jsem, já to vždycky přeháním většinou, když prostě vidím, že to zahraju trošku silněji, než jsem chtěl. Tak prostě se bojím, že to půjde úplně někam do řítí, ale neuvědomuji si, že prostě to může být dobrý ještě relativně. A třeba v tomto případě to vlastně bylo ideální. To jsem typický já, na to jste si možná už zvykli. Yes! Vítězství! Playoff! Tréninku! Dostanu titul nějaký, nějakou trofej, prosím. Jo. Jo. To trochu zesílím, teda já toho vůbec moc neslyším. Yes! Yes! Yes!
No, a jdeme na první kolo. Easy Black Tournament Medium Windy. No data. Tak je obtížnost expert. Já si myslím, že to nastavení pro, který jsme tam viděli na začátku, nebo na, no, na začátku tohohle videa, tak bylo myšleno jakoby hřiště. Asi, předpokládám. EA Sports is proud to present the first round coverage of this web.com tour event. The ocean course at Kiawa Island already has its place in golf history, with the war by the shore and then the roar by the shore in 2012 when Rory McIlroy hosted Rory McIlroy. Now we're getting set for another exciting and thrilling round coming up. Jim Nance here to call it for EA Sports, along with my esteemed colleague, David Faherty. Jsem čekal takových minus 11 aspoň zase. Ježíš, ono fakt ale fučí. Dobře. A mám se na trochu větší ránu, ale dobrý. Kolik? 250 aspoň? Jo, 270? No nádhera, tyjo. Ale vidíte, jak je mokro? Vidíte, jak je na té fairway mokro? Ty brďo. Ale je pravda, že na to fakt... Já bych řekl, že to je mokro, ne? Tady ty skvrny. Já nevím teda, jestli to vidět na tom videu, ale možná v HD, ale já si myslím, že tady ty skvrny, že to je jakoby mokro. Hoho, to je hezký. 93 metrů, tak to tolik zas už nebude. Zkusme takhle. A to vypadá dobře. Super. Super. Mohl jsem být trochu víc vpravo, no ale tak. To už držkuju moc. Na tu ránu. About 6 feet away. A beautiful Ready. Roll on that putt and it has found the cup. Weather live, jasně, windy tournament medium. Teď máme 5 pár. Jo, to je tady tenhle. To by šlo. Teda doufám, že tam... He's off the fairway, David. Ajda, manda. Now you don't really want this line. Chtěl jsi... Jo, přes strom spěle, no tak jako do toho nejdu. Ještě fučí jako prase, takže... Dobře. Ne! Sakra, jsem si neuvědomil, kde jsem. Do prkna, já si to zase komplikuju. A jsem pod stromem, takže... To byl punch, myslím. Někam se maj dopadne. No, to by mohla být čtvrtá rána toto, že? Mohl jsem i delší. Já jsem si neuvědomil, jak je to blízko, ta druhá strana. Nebo kam chci zahrát. Pátá rána, dobře. Tak teďka musím trošku to, ať mám aspoň šanci na bogy. Pojď, leď. Daleko, moc to skočilo. Ježiš, to bude pát, už to vidím. Mám obavy, že to bude takový nějaký, jakoby kroucený. No, přesně toho jsem se obával. This for bogey. Pojď, jeď tam, jeď! Uf, naštěstí jenom 6. Naštěstí jenom bogey, ale na 5 paru, ty krása, už to se začíná. Pebble Beach. Tory Pines, úplně se to vrací. Úplně se to vrací, ty myšlenky, úplně ty vzpomínky, úplně noční můra moje, golfová. Škrt. A tam mi zavazí ten strom v celku. No, uvidíme. Fuč. Stáčej to doleva. Dobrý.
A to mě fakt překvapilo, že jsem nedoletěl na té minulé jamce ani na fairway. To mě docela překvapilo. Well, 115 yards, maybe a hard sand wedge, pitching wedge, be a fat 8 iron for me. Zkusme takhle. No. Super. Super. Inside of 10 feet with that one. 2,5 metru. Bez problémů vypad. Birdie, bogey, birdie. Hm? Zatím zajímavý. Zatím zajímavá scorekarta. Ježmarad, neletím tam až do těch křů. Ne, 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 to ne. To naštěstí ne, ale i tak. Já nemám moc dlouhý drive. 170 yards exactly to the flagstick. 155 metrů. Zkusme takhle. Playing the eight. To je možná... Ale asi to bude stačit. Ale kdybych dal víc. No, já jsem přesně na úrovni jabky. Michael Putnam. Jo, já jsem přímo na úrovni jamky, ale... Takhle? Jo. Musí tam jít, výborně. Vzhledem k tomu větru si vezmu čtyřku železo. Pošlu to někam sem. Ajajaj. Ale na greenu asi budu. Jo, jo. Ale kdybych, kdybych to zase tak nevykroutil doleva, tak bych to bylo lepší. Tak dejme tomu. Aha, ono je to až tak rovné. Dobře. Tak zkusme tak. Já jsem dal málo. Ale našli si to z kopce, tak je to dobrý. Naštěstí to bylo z kopce, takže to tam dojelo i tak. My Club Member Lifetime, lifetime Leaders. Sakra, se ani nemůžu napít. Ale doprostřed fairway, bez problémů. Skorování na 4 minus 9. No ale tam nikdo nemá, nikdo nebyl na minus 9, tak asi udělal nějaký bogey někde. No, perfektní rána, tak uvidíme, jak to půjde. To je možná moc... Ne, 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 výborně. Já jsem měl obavy, jestli to není moc, moc jako daleko, ale výborně. Yes, this is beyond belief. Put a birdie on the card. Haha, minus 4. S jediným zaváhaním na dvojce. A je další pětí pár. To jsem neměl zmínit. Čeká mě další pětí pár, to je špatný. Teda nevím, co všichni na tom ti ostatní vymýšlej, jako. Ho? To mi neříkejte, že mi to zamrzlo. Wood?
Ale ne. A kde můj Xbox zamrzl. Tak já nevím, co to má být toto, ach jo. Tak, jsem zpět. Odehrál jsem ty jamky předchozí, tak říkajíc, mimo kameru, jak říká Lelek. A možná už jste si to všimli sami. Mám skóre minus 3 nakonec, protože chtěl jsem to teda zahrát tak, jaký jsem měl skóre předtím, to znamená minus 4, ale bohužel se mi na předchozí jamce nepovedlo zapatovat do bedlí. Takže jenom minus 3. Ale myslím si, že to už je takový malý detailík. Je to docela daleko a zdá se mi, že fučí víc než předtím. Takže uvidíme. No, to by mohlo být i na green, čověče. Yes! Aha, ne, stůj. Zastav se na tom greenu. Let's check the leaderboard. OK. Tak to bylo až moc teda. Dobře. Mimochodem, všimněte si, že tentokrát je čtvrtý nebo dělaný třetí, teď přesně nevím, Francouz. Ne, sakra. A jede to aspoň správným směrem. Aha, mě se ten... No dobře, tak já to risknu. Počkej, ale já patuju. No, uvidíme. Pojď! Pojď! Jo! To bylo, ty kráso! Here's a look at the eighth hole as far as tournament action this week. Jo, ten tipar zase. Ty brďo, ale to byl pat. Zkusím takhle. Aj. Já jsem to mně se zdalo, že jsem ten stick točil doprava a tady to vidím doleva, no dobře. I tak, či tak, je to špatné. Takže ano, budu rád za ten pár, děkuji. Dobrý, ale možná jsem tak nějak tajně doufal, že bych to mohl dát do jamky, ale to bylo fakt jenom tajné doufání. Uf. Pár dobrý. Znáš po předchozím iglu, to byl moc hezký, čověč. To byl pat. Přes celý green bych řekl. A přes půlku greenu. Minus 5, dělaný 22. Ale jako ztrácím 3 nány, já jsem v půlce zhruba. Takže to jde. No, 270, čoče, 6, 7, 6. To je slušný. Kdybych takhle driveoval neustále, tak bych se vůbec nezlobil. Proti vítr furt, tak to dáme někam sem. Teda proti vítr, co to melu. Samozřejmě, vítr zleva doprava. Tohle vypadá dobře. Now that's how the game is supposed to be played. Jako proti vítr, jo, ale to bych musel hrát o někud jinudy. O někud jinde. Ha, už tak. Looking to close out the front nine with a birdie. A birdie never hurts. And that's a birdie. Yes, minus 6. And that's a birdie. Here's a look at the scorecard on the first side. Takže vidíte můj počáteční výkon, birdie, par, eagle, par, birdie, takže teď bude zase par. Aspoň by se tak vycházelo. Typicky vlevo. Ale naštěstí ten vítr je dostatečný, abych neletěl někam tam do diváku.
Ale přes ten bunker se mi teda moc rád nechce. Asi nemám na výběr. 162 metrů. Zkusme takhle, když je ten, když tak fučí. A teď zase přestává. Teď zase začíná. No co, když tak budu v bunkru. Ale ne, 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 to přeletím. To přeletím, pojď. No, já jsem trefil tyčku. Ta mě zachránila docela. Takže jinak bych letěl až úplně tam dozadu někam. Haha, to bylo hezký. Ťuk. A ještě viděli jste, jak ten míček se kolem té tyčky točí. To by se samozřejmě ve skutečnosti nemohlo stáhat, že jo. Co, a to proměnil asi dobrý, ale porušil jsem svoji tu, svoji linii. To bylo hezký, já jsem trefil týčku. Jsem dělal než to tady společně s Romanem Vatl. Ne, Vatl, to bude, to by bylo německý tak. Vatl? A to ono zní jako německý jméno. Hezký laso. Pojď ještě léť, ještě nějakou... Aspoň 200 pare. Jo. Přesně 200 pare, děkuju. Ježišmarja, to je, aha. Tak tak ho tam nehraju, já hraju sem někam. Což je odvodněno tím, že fučí zase. Jak vidíte sami, takže hádám, že se stočím. No ale možná to bude moc, možná se tam nevlezu. Nevlezu. Já jsem se tak radši. Jsem dělený druhý na igly, to je hezký. Takhle někam. To je k tomu, že hraju s rafu. Kaš. Výborně. Berdy jak vyšitý. Nechám, proč ukazuju eagle, když jako počet eaglů, když jako eagle už zahrát nemůžu teď. Oj, to bylo takový nějaký divný, ale Berdy dobrý. Takže dělaný první, nebo druhý? Zahrál někdo minus 9, nevím. My club member lifetime leaders. Oh yeah. Aspoň 200 šede. Dobrý. If you can drive your golf ball like that with consistency. Jo, fairway hit 100%, to bych mohl zkusit udělat na ten achievement. Ten ještě nemám. Jakože 100% zasahování fairway za jedno kolo. Kolik mi zbývá jamek? Nějakých 6? To jsem zůstal dlouhý. To jsem byl dlouhý zbytečně. That's on the green, but with considerable distance left to the hole. 10 metrů pad. Ještě takový škaredej. Ty jo, těsně. He's putting for birdie here. Pojď. Pojď, možná to trefím. Ah, těsně. And on any given Sunday, you'd make 90% of these. Ale ten nejdelší pad, to co teďka ukazovali, těch 12 metrů, tak to bylo určitě na té 5. To byl nejdelší pad, 100% můj. Zdíška patování, jsme dělení, 15 patů. Ještě 5 jamek mi zbývá na to, dobře. No a tady to nevypadá, že bych si to poka... No... Ne, ne, ne. Výborně. Well, that shortened this one considerably. A jestli 43 jenom metrů? Okay, bych čekal teda víc. Když on byl proti, on byl zase vítr, taky divnej. Zkusme takhle. Teda moc diváků tu není.
No taky, když vidí tohle, tak se jim ani nedivím, jako tohle bylo hodně špatně. No, i když ono to je rovný. Těsně. No. Now that's a shot. Now that's a putt. Now that's a golf. První 258 metrů drive. No, už jsem se zlepšil, měl jsem takových 245 plus minus. Ježíš, má na tří pár. Počkat, trochu míň do toho. Takhle. To jsem přehnal, tou sílu. Ale vypadá to, že jo, vypadá to dobře. That's a great shot, landing close to the flag stick. This one about 12 feet away from the hole. Count it. Birdie. Minus 10 for the tournament. Leader. Yes. Oh. No, počka, minule jsem taky myslím byl leader. A nakonec jsem byl dělaný čtvrtý. Když nevím, oni jako zaostávají minus 8. Mě to možná si nedokážou tolik poradit s větrem jako já. Tady se bojím, že neudržím svůj fairway hit. Stoč se. Výborně. Tak udržím, uf. Good smooth backswing, nice change of direction and a straight tee shot. Skoro ani na 4 minus 5 dělaný 7. Ježišmarja. Ale nakonec mě to snad paradoxně pomohlo. Protože bych byl asi ještě víc vlevo. Nakonec mi to pomohlo, tyjo, to bych nečekal. Tak dobrý. A chance for birdie. No taky, že birdie. Minus 11, to odskakuju. Asi se nedokážu vypořádat s větrem jako já. Přeci jenom. Je to web.com tour. Hohoho. Ježiši Kriste. Počkat, já to radši zahraju sem. Když fučí, tak ať mám větší šanci, že to jde na střed. Jo, je to dobré. Já jsem měl teďka ale fakt pocit, že jsem to dal doprava. A ono to letí rovně, no dobře. Tak nevím, jak to funguje teda. Well, this is a beautiful shot, Jim. You put it right in the fairway. To je snad pěti pár, jak je to dlouhý, ne? Jo, je. Ne, tak to teda ne. Budu hrát sem s dovolením. Ježišmarja, ale doleť tam aspoň. Dobrý. Dokonce jsem dostal i na fairway, uf. Protože mě bylo jasný, že kdybych hrál tam, kam mě to nabízelo, tak jako bych neměl šanci. To z toho důvodu, že bych skončil tam v té trávě, co tam je předtím. Což bych nechtěl. Takhle je to daleko hezčí. No, jsem dělaný první na skorování na pěti parech, to je hezký. Tak jifu říkám, že něco hezký. Jo. Jej, minus 12 a ještě dvě jamky zbývají. These players have been the absolute best in the field when it comes to this. Stejně ztrácím na toho nejlepšího 275 má to, ztrácím nějakých 20 metrů necelých. Tak si rád do vody. To mám obavy celkem, člověče. No, uvidíme. Dobrý, vodu jsem přeletěl, ale přeletím i green.
Okay. Well, přímo do. There's a bunch of people in the crowd, really didn't expect to see them. Viděli jste, kam jsem vytrefil. Přímo na komoru. Člověče, nevím, jestli, já si myslím teda, že by ve skutečnosti uhla, ale nevím, jestli teda bude mít děti v takovouhle. No to teda moc nevidím přes tu trávu. Teda nevím, jestli bude mít ta dáma ještě někdy děti. Ale jak, ne, jako na druhou stranu, kdyby to byl chlap, tak je to ještě horší. ten by to asi nedodýchal jen tak. Hezký pár. Vole, to nebylo schválně, madam, pardon. To se omlouvám. 70 parů, 8 berlí. Hm? Ty si to hlavně nepokazit. Ať tak, či tak. Myšleno, ať zasahování fairway, či skóre. A vypadá to nadějně. Výborně. Takže achievement. Uvidíme, kdy mi blikne. Asi až po kole. No teda doufám, že doufám. No, ale nevybavuju si, že bych někde netrefil fairway. Oj, to bylo dobře šikmý. Beautiful shot. Beautiful shot. 3,5 metru stejná, ale. Well, this is holdable. Cože to je tak rovný, aby když to dáme. Aj. Playing great golf now. They moved up 13 under for the tournament. Tak co, dostanu ho? Yup. Tigers have fairway in regulation. Je to tam. Minus 13, hezký skóre. Projdu katem, prosím. Join us tomorrow. Náskok 5 rán. Tož, not bad. Not bad at all. Tyjo, 30 dokonce. Hezký to výsledek. Thank you.